Dobrý den, přátelé. Dnes je 24. srpna a do konce roku nám zbývá 129 dní a v tomto do konce roku zbývajícím dni má svátek Bartoloměj. Bartoloměj je prastarým biblickým jménem s pozoruhodným významem. Je jménem jednoho ze svatých apoštolů a i v současnosti je jménem pro nepřehlédnutelného muže, který je za všech okolností svůj. Mužské křestní jméno Bartoloměj má i zkrácenou verzi v podobě Bartolomej a nemá svůj ženský protějšek. Nejznámější domáckou podobou jména je Bart, také Barta a nebo Barty. Jméno Bartoloměj se vyskytuje i v jiných evropských jazycích, přičemž ve všech zní velice podobně, jen u Rusů tam jméno znají jako Varfolomej. Nejstarším nositelem jména byl jistě svatý Bartoloměj. V současnosti je asi nejpopulárnějším Bartolomějem kreslená seriálová postavička Barta Simpsona. Tak a teď něco k původu a významu jména. Bartoloměj, nebo také Bartolomej, je původem aramejské jméno. Vzniklo ze slovního spojení Bártalmaj, překládanému jako syn Talmajův. Talmaj přitom pochází ze slova telem, které se překládá jako brázda potažmo oráč. Dodejme, že jméno Bartoloměj pochází z Bible. V Bibli byl Bartoloměj, respektive Nathanael Bartoloměj, jedním z apoštolů. Vlastním jménem byl Nathanael v překladu Bůh dal, jméno Bartoloměj bylo užíváno ve smyslu sil Talmajův, syn oráče. Některé teorie jména Bartoloměj významově vysvětlují jako bojovný syn. Jméno Bartoloměj používá dle statistik, podotýkám posledních statistik. Ano, statistik v množném čísle, nepětna praví, že Bartolomějů je u nás 280 a jsou prý na 315. místě, co se četnosti týče, zatímco jiná říká, že jich je 808 a jsou tedy na místě 445. 40, přičemž věkový průměr má být 620 let. Obvykle přidávám spoustu dalších men oslavenců v tom, kterém dni, ale Bartolomě je dnes skutečně, a snad jen v kalendáři, takový nějaký osamělý. Tak vše nejlepší. Teď je na řadě malé historické okénko. V roku 79 dvoudenní aktivita sopky Vezův zničila antická města Pompeje, Herkuláneum a Stabiále. V roce 410 Vizigóti vedení náčelníkem Alarichem dobili a vydrancovali Řím. V roce 1203 byl v Merseburgu přemysl Otakar I. znovu korunován králem. Roku 1290 byl před hradbami hradu Hluboká popraven český šlechtic z rodu Vítkovců závěš z Falkensteina. A roku 1335 král Jan Lucemburský spolu s moravským Markrabím Karlem se vzdali nároku na polskou korunu ve prospěch Kazimíra III. podepsáním Trenčínské smlouvy a současně si pojistili držení celého Sleska a roku 1572 proběhla Bartolomějská noc, to je i genotů ve Francii. V roce 1940 vyšla v lidových novinách krátká povídka Můj suha Saturnin od Zdenka Jirotky. A 23. srpna 1943 začala bitva od Dněpr, jedna z nejmohutnějších bitev druhé světové války. No a od roku 2006 Pluto již oficiálně není devátá planeta sluneční soustavy, ale trpasličí planeta. Rozhodli tak vědci na Mezinárodním astronomickém kongresu v Praze. Malé historické okénko zavíráme, abychom se podívali na dnešní pranostiky. Jsou dny, když není žádná, ovšem dnes jich mám před sebou 25. Tak jako obvykle, když je jich moc, tak použij jen tři. Ta první zní: Bartoloměj svatý odpoledne krátí. Druhá je taková sympatická: jeli li na Bartoloměji čas, je z Lisou kvas. A třetí říká, jaké počasí o svatém Bartoloměji, takové bude i celý podzim. No a k pranostikám patří teplotní rekordy daného dne. Takže, v roce 1940 byla doba ledová, Nep na teploměrech se skvělo 7,9 Celzia, což na srpen je, jak jistě uznáte, poněkud málo. Ovšem této době ledové předcházelo globální oteplování, protože v roce 1807 byly teploty podobné dnešním. U data 24. srpna je zaznamenána teplota, 34,2 stupně Celsia. Úvod je u konce a my se můžeme směle vrhnout do mediálních vod. Máme na to necelých 53 minut. Dnešní putování monitoru začneme takto. Možná si někteří z vás vzpomenou na čtení z knih Viktora Farkase a jeho povídání o v podstatě jaderných válkách v dobách dávné minulosti. Tak si to zopakujme, tentokrát tak, jak jej přineslo Tadesko. Titulek Historik popsal starověkou jadernou válku v Indii. Otec novodobé atomové bomby Oppenheimer to také věděl. Stojí člověk na prahu nového světa nebo jen uvízl v bludném kruhu a opakuje své osudové chyby, ze kterých se zřejmě nikdy nepoučí. Stále více vědců se domnívá, že neuvěřitelná fascinace světa jadernou válkou a high technologiemi je jen dalším opakováním z řad omylů. Starověké příběhy hovořící o létajících vymanech. Vymany byly skutečnými dopravními prostředky a stály u zrodu letadel v uvozovkách letadel. Velké války byly popsány v raných náboženských textech. Zbraně typu pohyblivých silových polí dokázaly vše doslova srovnat se zemí. Ve starověké Indii najdeme slova pro určité délkové míry, jednou z nich byla vzdálenost světelných let a druhou délka atomu. Odpovědi na takové otázky mohla znát pouze společnost, která disponovala minimálně jadernou energií. Vezměme si tyto verše ze starověké Mahabharáty volně přeloženo. Jediný projektil, nabitý veškerou silou vesmíru, žhavý sloup dýmu a plamenů, zářivý jako tisíc sluncí v celé své nádheře, kolmá exploze z oblaky dýmu, mrak kouře, stoupající po první explozi, se sformoval do rozšiřujících se kruhových oblouků jako rozvíjející se obří slunečníky. Byla to neznámá zbraně, železný blesk obrovský posel smrti, který proměnil v popel celou rasu vříšnisů a andhaků. Mrtvoly byly tak spáleny, že je nebylo možné poznat. Vlasy a nechty vypadaly, keramika se rozbila bez zjevné příčiny a ptáci zbíleli. Po několika hodinách byly všechny potraviny nakažené, uniknout z tohoto ohně se vojáci vrhali do proudů, aby se umyli a umily své vybavení. Až do bombardování Hirošimi a Nagasaki si moderní lidstvo nedokázalo představit žádnou tak strašnou a ničivou zbraň, jakou popisují staroindické texty. Přesto velmi přesně popisovali účinek atomového výbuchu. Při otravě radioaktivitou padají vlasy i nechty. Ponoření do vody přináší určitou úlevu, i když není lékem. Když se vykopávky v Harapě a Mohenjo Daro dostaly na úroveň ulic, objevili po městech roztroušené kostry, z nichž mnohé se drželi za ruce. Válili se po ulicích, jako by se odehrávala nějaká okamžitá, strašlivá zkáza. Lidé prostě leželi nepohřbení v ulicích města. Vykopávky až na úroveň ulic odhalily 44 roztroušených koster, jako by skáza přišla tak náhle, že se nemohli dostat do svých domovů. Otec, matka a dítě byly nalezeni rozplácnutí na ulici tváří dolů a stále se drželi za ruce. Tyto kostry jsou staré tisíce let, dokonce i podle tradičních archeologických měřítek. Co mohlo něco takového způsobit? Proč se těla nerozložila nebo je nesežrala divoká zvířata? Navíc archeologům není zřejmá žádná příčina fyzicky násilné smrti. Tyto kostry patří k nejradioaktivnějším, jaké kdy byly nalezeny a jsou srovnatelné s kostrami z Hirošimi a Nagasaki. Na jednom místě našli sovětští věci kostru, jejíž radioaktivita byla 50 vyšší než je norma. V severní Indii byla objevena další města, která vykazují známky explozí velkého rozsahu. Jedno takové město, nalezené mezi Gangou a pohořím Rajmahal, bylo zřejmě vystaveno intenzivnímu silovému žáru. Obrovské masy zdí a základny domů starobylého města jsou srostlé, doslova zesklovatelé. A protože v Mohenjo dáru ani v jiných městech neexistují žádné známky sopečného výbuchu, intenzivní žár, který by rozstavil hliněné nádoby, lze vysvětlit pouze atomovým výbuchem nebo nějakou jinou neznámou zbraní. Města byla zcela vyhlazena. Existují důkazy, že Rámova říše byla zničena jadernou válkou. Údolí Indu je dnes pouští Thar a v jeho okolí se nachází místo nálezu radioaktivního popela. Silná vrstva radioaktivního popela v indickém Rajasthanu pokrývá oblast o rozloze 3 čtverečních mil, 10 mil západně od Johpuru. Vědci zkoumají místo, kde se stavělo sídliště. Již delší dobu se zjišťuje, že ve stavěné oblasti je velmi vysoký výskyt vrozených vad a rakoviny. Úroveň radiace zde byla na měřících přístrojích zaznamenána tak vysoká, že indická vláda nyní oblast uzavřela. Vědci odkryli starobylé město, kde podle důkazů došlo k atomovému výbuchu starému tisíce let. 8 000 až 12 tisíc let. Zničil většinu budov a pravděpodobně všechny obyvatele. Zhruba půl milionu lidí. Jeden z výzkumníků odhaduje, že použitá jaderná bomba byla přibližně stejně velká jako ty, které byly svaženy na Japonsko v roce 1945. Další zajímavou známkou dávné jaderné války v Indii je obří kráter poblíž Bombaje. Téměř kruhový kráter Lonar o průměru 2154 metrů, který se nachází 400 kilometrů severovýchodně od Bombaje a jehož stáří je méně než 50 000 let, by mohl souviset s dávnou jadernou válkou. Na místě ani v okolí nebyly nalezeny žádné stopy po meteorickém materiálu a podobně, a jedná se o jediný známý impactní kráter v Čediči na světě. Z místa lze zjistit známky velikého otřesu a intenzivního náhlého žáru, na který poukazují kuličky Čedičového skla. Je zajímavé, že hlavní vědec projektu Manhattan, dr. Robert Oppenheimer byl známý tím, že znal starověkou sanskrtskou literaturu. V rozhovoru, který poskytl poté, co sledoval první atomový test, citoval Bhagavad Nyní jsem se stal smrtí ničitelem světů. Když byl sedm let po jaderném testu v Alamogordu v rozhovoru na Rochesterské univerzitě dotázán, zda to byla první atomová bomba, která byla vytvořena, odpověděl. Starověká města, jejich cihly a kamenné zdi byly doslova zesklovatelé. To znamená srostlé. Lze nalézt v Indii, Irsku, Skotsku, Francii, Turecku a na dalších místech. Neexistuje žádné logické vysvětlení pro zeskelnatění kamenných pevností a měst kromě atomového výbuchu. Historik Kisari Mohan Ganguli říká, že indické posvátné spisy jsou plné takových popisů, které připomínají atomový výbuch, jaký zažila Hiroshima a Nagasaki. V odkazech se podle něj objevují bojové nebeské vozy a neuvěřitelné zbraně. Dávná bitva je popsána v Drona části Mahabharáty, Pasáž vypráví o boji, kde výbuchy zbraní decimují celé armády a způsobují, že zástupy bojovníků z oři a slony uschnou jako listy stromů, říká ganguli. Z hřibovitých mraků popisuje autor kolmý výbuch a valící se oblaky dýmu. Objevují se komentáře o kontaminaci potravin a vypadávání vlasů lidem. Je tak vysoce zarážející představit si, že nějaká situace měla jadernou technologii dříve než my. Radioaktivní popel v mnoha oblastech Indie přidává staroindickým záznamům, které popisují atomovou válku na věrohodnosti. Tady mi to nedá a musím, jako již poněkolikáté v podobné situaci, citovat mnou oblíbeného George Santayanu. Ti, kdo si nepamatují minulost, jsou odsouzeni k tomu, jí opakovat. A dál budeme pokračovat na africkém kontinentu. Včera ve svém Indian Punchline MK Bhadra Kumar napsal: Nigerijská revoluce nabírá bonapartistický směr. Čtyři týdny staré nepokoje v západoafrickém státě Niger nabírají zvláštní směr. Který již neumožňuje binární vidění neokolonialismus a imperialismus versus národní osvobození. Vůdci nigerského převratu se snaží navázat kontakt se Spojenými státy a držet si od těla ruské vojenské dodavatele společnost Wagner PMC alespoň v současné fázi předávání moci. Rychlost, jakou Washington nasadil Kathleen Fitzgibbonovou africké ESO se zpravodajskou zkušeností jako novou velvyslankyni v Nimei, signalizuje, že diplomacie je preferovaným postupem, přičem všechny možnosti zůstávají na stole. Důležité je, že denník Washington Post dnes ve svém úvodníku poznamenal, že obě armády americká a nigerijská v uplynulém desetiletí úzce spolupracovali. Důstojníci se navzájem znají a nigerští generálové nejsou považováni za protiamericky zaměřené. Stejně tak zpráva amerického ministerstva zahraničí o velvyslankyni Fitzgibbonové zdůraznila, že cílem jejího spěšného přidělení je posílit úsilí o pomoc při řešení politické krize v této kritické době, a že jejím diplomatickým cílem bude prosazovat diplomatická řešení. Zajímavé je, že se čtení omezuje na výzvu k propuštění svaženého prezidenta a jeho rodinných příslušníků a ignoruje dřívější konkrétní požadavek týkající se jeho opětovného uvedení do funkce. Čtení napovídá, že americká diplomacie rozprostírá své sítě do široka a neomezí se pouze na hospodářské společenství západoafrických států ECOWAS. V předvečer příjezdu velvyslankyně Fitzgibonové do Nimej přinesli New York Times rozhovor s Ali Lamin Zeynem, kandidátem na nigerijského premiéra. Zejne, nejvyšší civilní představitel vojenské chunty, zcela jistě mluvil za generály a oslovoval západní publikum. Zejného výroky naznačují, že vládnoucí klika v Nýme je chytrá a mohla by být v dlouhodobé hře, která usiluje o přímou spolupráci s USA. Samotné Ekovas je totiž po víkendovém prvním osobním setkáním s vůdcem převratu generálem Abduramanem Tianim v rozpacích. Sprostředkovatelskou misi Ekovas vedl generál Abdul Salami Abu Bakar, Nesmírně vlivný státník a králotvůrce, který byl poslední nigerijskou vojenskou hlavou státu a zdrojem morální autority, jenž dodržel své slovo a předal moc demokraticky zvolené vládě, čím se dlouho očekávaný sen nigerijců stal skutečností. Po návratu z Nýmej Abu Bakar informoval prezidenta Bolu Tinubua, a později hovořil s médií, kde vyjádřil optimismus, že krize v Nigeru se pravděpodobně nezhorší na trámec diplomacie. Na otázku, zda existuje nějaká možnost, jak se vyhnout vojenské akci ECOVAS v Nigeru, Abu Bakar uvedl. Doufejme, že diplomacie to zvládne. Nikdo nechce válčit, nikomu se to nevyplatí, ale na druhou stranu naši představitelé řekli, že pokud všechno selže, a já si nemyslím, že všechno selže. Někam se dostaneme, dostaneme se z této šlamastiky. Stručně řečeno, Niger čelí spíše chaotické než revoluční situaci. Možná lze vypozorovat určité bonapartistické prvky, za které je samozřejmě možné dost vinit. Protože africké elity a jejich selhání jsou hlavním faktorem nejen proto, že je veřejné mínění spojuje s Francií, ale i kvůli dvojímu neduhu chudoby politických ideologií a populismu, nehledě na vzestup nových generací mladých lidí, frustrovaný ze stavu quo, který v jejich očích způsobila Francie. Důležité proto je, že hrozba, že Rusko zaplní vákuum, je přehnaná a neměla by ospravedlňovat intervenci Západu. Je třeba si uvědomit, že část ruské přitažlivosti spočívá v tom, že mnoho američanů považuje Moskvu za něco jako antifrancii. A naopak, čím méně bude Francie v lidové představivosti žít jako vykořišťovatelská bývalá koloniální velmoc, tím menší bude symbolická přitažlivost Ruska. Za antikoloniální a antiimperialistickou retorikou Moskvy je vidět, že si to uvědomují i sami Rusové. Komentář v ruském denníku Nezavisí Maja Gazeta před třemi dny poznamenal, že pro Ruskou federaci je pozoruhodné, že se pučisté poprvé distancovali od Ruska a Wagnerových PMC a ujistili Západ, že jsou připraveni s ním vést politickou a ekonomickou spolupráci. Generáčiany, který stojí v čele pučistů, se však nehodlá vzdát moci. Na druhou stranu již neopakuje, že bývalý prezident Bazum bude postaven před soud. Delegace EKOVAS, která se setkala se svrženým prezidentem Mohamedem Bazumem, odhadla, že mu nehrozí žádné bezprostřední nebezpečí. Pučisté vyslyšeli důrazné varování Washingtonu. Generál Tiany se také distancuje od bouřlivé veřejné podpory pučistů, která ho zřejmě uvádí do rozpaků. Sálá z toho podle ruského denníku to, že soudě podle nedávných akcí a prohlášení nigerijské armády skutečně nechtějí přerušit všechny možnosti dialogu s Francií, Spojenými státy a organizacemi, které podporují. V rozhovoru pro New York Times zejména nastínil představy o zahraničně politických prioritách nových úřadů. Kategoricky odmítl domněnky a tvrzení, že za převratem stojí Moskva. Nevidím žádné záměry nigerijské vojenské vlády spolupracovat s Ruskem nebo se skupinou Wagner, řekl Zayn. Dokonce varoval Západ, aby byl diskrétní a netlačil Niger do Wagnerovy náruče. Nejdůležitější je, že Zayn jasně řekl New Yorku Times, že pro francouzský zahraničně politický vektor zůstane pro Niger nezměněn i pod novými orgány. Studovali jsme na francouzských univerzitách, naši důstojníci studovali ve Francii, řekl. Celkově nezavisí jak gazeta jízlivě poznamenala. soudě podle rozhovoru jediné, co Tiany a jeho spolupracovníci usilují, je revize podmínek spolupráce s bývalou metropolí. Jak řekl Cejné, chceme jen, aby nás respektovali. Pravděpodobně se to týká revize podmínek těžby nigerijských zásob uranu a zlata. Obojí je nyní pozastaveno. Přestože panuje velká nejistota ohledně skutečných záměrů a protagonistů, snaží se chunta, která má třídní nebo korporátní zájmy, o nějaké ústupky, aby si zachovala tvář nebo jen získává čas, snížuje západ své dřívější ostré požadavky na okamžité obnovení demokratické vlády a mírní realistické očekávání, že nechá Bazuma odejít do exilu a přímě pučistý k dodržení časového plánu předání moci zvolené vládě? Neexistují jednoduché odpovědi. Jednou z hlavních stébel do je skutečnost, že Africká unie na úterním zasedání ve svém sídle v Addis Abebě při pozastavení členství Nigeru rozhodla, že potřebuje čas na prostudování důsledků případného ozbrojeného zásahu v této zemi. Domácí názor v Nigerii je rovněž ostře proti jakémukoliv vojenskému zásahu ECOVAS. Konec konců podobné minulé intervence v Libérii, v Sierra Leone, neměly šťastný konec Nigerie, kterou západní mocnosti zavedly na zahradní cestu a nechali ji držet v ruce s plechovkou červu. Nigérie má plné ruce práce s vážnou vnitřní bezpečnostní situací, která nepřipouští žádné rozptýlení. Severní nigerijské provincie mají s Nigerem kmenovou a etnickou spřízněnost a postavili by se proti válce. Nyní přichází na řadu dvakrát vzgliad RU. Generál Jean Salzmann, velitel amerických vesmírných sil vyjádřil názor, že ruská armáda se údajně snaží zabránit normálnímu provozu satelitního komunikačního systému Starlink na Ukrajině. Salzman v rozhovoru pro deník Washington Post uvedl, že Washington má v úmyslu umístit na nízkou oběžnou dráhu země asi tisíc družic pro činnost americké armády. Generál však dodal, že v tomto případě se zvyšuje riziko poškození satelitů. Salzman proto poznamenal, že USA již vidí takový efekt u konstelace družic Starlink na Ukrajině. Podle jeho názoru se ruské síly snaží rušit, píše televizní kanál 360. Není to tak dlouho, co Masmeria informovala, že Pentagon podporuje využívání terminálu Starlink ukrajinskou armádou, Zatímco generální ředitel SpaceX Elon Musk se obává, že jeho technologie bude použita pro vojenské účely. K tomu se sluší dodat: Ruská armáda se údajně snaží zabránit a tak dále. No a proč by ruská armáda neměla zničit informační infrastrukturu, kterou AFU přímo využívá k vedení vojenských operací? I jsou ti generálové na západě poněkud divní, nepoužili nějaký expresivní výraz. On si ten Salzman snad opravdu myslí, že když ten Starlink proti Rusům používají, že proti tomu Rusové nic neudělají? A to si ještě představte, že jim ničí i bredlie a Leopardy, Javeliny a Stingery. Kam to ten svět jenom dospěl? Tady mě nenapadá nic jiného, než citovat Karla Čapka. Nepřítel zákeřně ostřeloval naše letadla, která pokojně schazovala bomby na jeho města. A pokračujme z téhož zdroje. Předseda státní dumy Věčeslav Volodin prohlásil, že polské vedení ve snaze zachránit si svůj vlastní rating hraje před nadcházejícími parlamentními volbami na kartu vnější hrozby. Vlodin připomněl, že v říjnu se v Polsku uskuteční parlamentní volby, ale pro americké nálady a politika prezidenta Andřeje Dudy vůči Kijevu negativně ovlivnila rating vládnoucí strany právo i spravedlnost a je pro ní připraveno hlasovat pouze 33% Poláků. Podle předsedy Dumy Varšava v zájmu záchrany svého ratingu uvedla, že existuje údajná vnější hrozba ze strany Běloruska. To vyvolává otázku, myslí na Polsko a na důsledky kroků, které podniklo k vybudování napětí na hranicích Běloruska, ptá se Volodin na Telegramu. Předseda Dumy také dospěl k závěru, že šílenci u moci jsou největším problémem dnešního Polska. Připomínáme, že Polsko se rozhodlo zvýšit počet vojáků na hranici s Běloruskem na 10 000 osob. Polské ministerstvo národní obrany zřizuje vojenský tábor pro jednotky nové pěší divize, která bude dokonce konce podzimu sloužit v podlaském vojvodství na hranici s Běloruskem. Tady se mi chce také něco dodat. Taková hysterie v médiích bývala slyšet neustále od pobalťanů, kteří kvičeli, že je brzy zotročí Rusko. A teď tu máme podobnou hysterii z Polska. Je vidět, že loutkovodič je evidentně jeden a tentýž. No a protože jsme tu teď měli ruský zdroj, který se vyjadřoval k Polsku, tak si nyní dáme polský zdroj. Dzeník političný. Titulek Krvavá stopa Ameriky nyní vede do Polska. Současná mezinárodní situace nás nutí dívat se na věci úplně jinýma očima než dříve. Začali jsme jinak posuzovat fakta, jsme indoktrinováni zcela opačnými hodnotami, všude jsou nahrazována fakta a historické reálie. Svět už nebude takový, jaký si ho pamatujeme. A pokud jsme dříve nebyli s něčím spokojení, je to, co se děje nyní naplněním našich snů? Určitě ne. Ale jsou tu ti, kteří se již mnoho let snaží změnit světový řád, kteří neustále usilují o degeneraci Evropanů přílivem migrantů, kteří se snaží zvýšit počet horkých míst na planetě. Aby mohli prodávat zbraně a oslabit politickou váhu zemí na světové scéně, kteří usilují o nedělitelné ovládnutí nerostných surovin a energetických zdrojů planety. Spojené státy vedly válku proti dizidentům po celou dobu své historie, přičemž nešetřily prostředky ani se nevyhýbali metodám. Rozpoutávání válek je pro Spojené státy národním sportem, miliony zabitých civilistů pro ně nemají žádnou hodnotu ve srovnání s tolik vytouženými přírodními zdroji. Americká armáda je již dlouho sbírkou sadistů, narkomanů a alkoholiků, které společnost nepřijímá a pro které se vojenská služba stává jedinou alternativou místo vězení. Kromě toho jsou některé kriminální sklony a frontové linie vítány. Samozřejmě mlčky. Neměli bychom však zapomínat, že americká armáda tráví většinu času v místech nasazení na vojenských základnách, to jest v těsné blízkosti civilního obyvatelstva hostitelské země. A právě zde vždy začínají problémy. Jedním z křiklavých příkladů nepotrestaných zločinů páchaných americkou armádou jsou zločiny v blízkosti vojenských základen na japonském ostrově Okinawa. Americké vojenské základny a další vojenská infrastruktura existují v Japonsku od konce druhé světové války v Tichomoří. Přežili okupaci Japonska i studenou válkou a zůstávají na pořadu dne i v 21. století, přičemž jejich status se stále nemění. V letech 1972 až 2009 spáchal americký vojenský personál 5634 trestných činů, z toho 25 vražd, 385 loupeží, 25 žhářství, 127 znásilnění, 306 přepadení a 2827 krádeží. Statistiky za posledních 20 let jsou pečlivě utajovány. Skandální zločiny spojené s únosy, s násilňováním a vraždami nezletilých dívek v 70. letech 20. století vyvolaly mezi obyvateli ostrova vlnu nespokojenosti, která dokonce vyvrcholila ozbrojeným střetem s armádou, který však k ničemu nevedl. Základny nebyly uzavřeny a pachatelé dostali minimální tresty nebo byli z Japonska vyhoštěni. Samostatným bodem nespokojenosti obyvatel Japonska a všech zemí, kde jsou umístěny americké vojenské základny, jsou časté letecké a silniční nehody. Neproškolení, opilí a zdrogovaní vojáci se často stávají viníky nehod letadel a vozidel, při níž dochází nejen k překážkám na veřejných komunikacích, škodám na majetku obyvatel, ale i k civilním obětem. To vše se však děje v době míru. V zemích, kde probíhá ozbrojený konflikt plánovaný spojenými státy, jako například Irák nebo Sýrie, jsou zločiny amerických ozbrojených sil krvavější a sofistikovanější, běžné jsou hromadné popravy zajatých nepřátelských vojáků, kruté zacházení se zajatci při výsleších, používání mučení, násilí na civilistech i nebojujících osobách, a ničení civilního majetku bez zjevného důvodu souvisejícího s bojem. Americké úřady přirozeně lpí na beztrestnosti v případě válečných zločinů. A světové společenství, včetně politiků evropských zemí, se vyhýbá kritice amerických válečných zločinů. Je pozoruhodné, že i současní Japonci jsou díky dlouholeté propagandě ochotni uvěřit, že americká vláda byla nucena použít atomovou bombu na Hirošimu a Nagasaki, aby uklidnila jejich násilnické otce a dědy. 6. srpna letošního roku si Japonsko připomnělo 78. výročí obětí svržení atomové bomby na Hirošimu a Nagasaki. Během oficiálních smutečných obřadů se samozřejmě nikdo nezmínil o Spojených státech. Dnes je svět opět na pokraji jaderné války a USA opět vyprovokovali konflikt. Nejhorší je, že nyní nejde o vzdálené Japonsko, ale o Ukrajinu, která nám je blízká. Opět se budují vojenské základny Spojených států, tentokrát v poslušném Polsku. Opět se dává cizím vojskům carte blanche na cizím území. Opět vláda kryje četné zločiny. Oficiální zprávy potvrzují četné incidenty s americkými vojáky v Polsku, ale většina zločinů zůstává utajena. To však není to nejhorší. Nyní se strana právo a spravedlnost pod tlakem USA snaží zatáhnout Polsko do ozbrojeného konfliktu s Ruskem a pak bude kromě obětí na bojišti prolévána krev nevinných obětí americké krvavé demokracie i mezi míru milovnými Poláky. A já dodám, něco podobného má živnou půdu i u nás. A teď si dáme něco z Francie, i když ono je to trošičku složitější. Ten server, ze kterého příspěvek uslyšíte, je izraelsko-francouzský. Jean-Pierre Puntoiseau Portál Repastelit, v překladu a zpracování po Kecu 24. Ukrajina již neexistuje. Ano, Ukrajina už neexistuje. Zelenského rozhodnutí vyhodit všechny regionální vojenské náčelníky je velmi výmluvné. Vypovídá to hodně o míře korupce v ukrajinské společnosti, kde rodiny platí za to, že neposílají své děti na smrt. A kdo je může vinit? Vypovídá to hodně o samotné vojenské situaci, Úbohá, beznadějná, sebevražedná. Ale toto odhodlání pokračovat ve válce vypovídá hodně o politické korupci, protože, jak se zdá, umožňuje to pozastavit demokratické procesy regionálních a prezidentských voleb. Hodně to také vypovídá o ekonomickém bankrotu země, která existuje jen díky západní pomoci jak pro armádu, tak pro financování ukrajinského státu. Závěrem to hodně vypovídá o ukrajinské morálce, žádná země by totiž takovou válku nevedla až do absurdna, aniž by pochopila, že porážka a mír nejsou jen hanbou, ale skutečností, se kterou se člověk musí smířit. Proti ofenzíva měla za cíl znovu dobít ztracenou Ukrajinu. Je jasné, že se nám blíží podzim a že se na frontě nic znatelně nepohnulo. Přesto byly spotřebovány miliardy vojenské pomoci, obětovány desítky tisíc vojáků. Frontová linie se stále drží na ukrajinské straně, ale je tu nová hranice s regiony, jako je Mariupol, které stráví druhou zimu pod ruským praporem. Ale proč už Ukrajina neexistuje? Nejprve z ekonomických důvodů. Bez masivní a trvalé podpory západu je tato země v bankrotu. Obyvatelstvo je proto v příštích letech odsouzeno k extrémní bídě, země je zdevastovaná. Kdo obětuje stovky miliard na obnovu země bez jakékoliv kompenzace, ve skutečnosti se Ukrajina stane provincií těchto případných sponzorů. A je sázka na jistotu, že Poláci, Maďaři, dokonce i Rumuni budou souhlasit s tím, že obětují svůj díl evropské pomoci pouze za cenu dobytí území. Přínosy rekonstrukce pak poplynou těmto novým maďarským a polským provinciím. Ukrajina již nebude existovat z tohoto důvodu. Ceny, kterou zaplatí za financování rekonstrukce. Demografická realita je hrozná. Miliony upechlíků a statisíce mrtvých tuto zemi masivně vylidňují. Dá se s jistotou říci, že v roce 2024 tam budeme mít k okolo 30 milionů obyvatel, 30 až 35, přičemž se ztrátou 20 milionů obyvatel za posledních 30 let. Podvýživa, nedostatek péče, války a masivní emigrace tvoří výbušný koktejl vylidňování Ukrajiny. Dokáže se však tato rozlehlá země zotavit bez přílivu obyvatelstva? Bude to vyžadovat pracovní sílu, dělníky, zemědělce, řemeslníky, techniky a tak dále. Ukrajina se nevyhnutelně stane zemí opětovného osídlení, samozřejmě s návratem emigrantů úprchlíků, ale s vyhlídkami na zbohatnutí na východě. K obnově Ukrajiny bude zapotřebí mnoho polských instalatérů, v úvozovkách polských instalatérů. Takové přesídlení opět zhorší původní situaci mnohojazyčné multietnické země a dále rozvíje sen o nacionalistické, etnicky čisté a jazykově homogenní Ukrajině, fantazii ukrajinských nacistů a projektu, který Zelenský zrodil ve svém absurdním válečném úsilí. Vojenská diktatura, kterou dnes podporujeme, otevřeně odporuje základům demokratických společností, kde jsou volby živým jádrem institucí. Pravděpodobné pozastavení prezidentských a regionálních voleb na podzim naznačuje uvrhnutí ukrajinské společnosti do vojenského a autokratického válečného režimu, ve kterém ukrajinský lid nikdy nesouhlasil s válkou. Nezapomeňme, že prezidentským mandátem bylo uzavřít mír. Co si o této situaci pomyslí Ukrajinci, až začne mírový proces? Lháři mohou s podporou Západu pokračovat v popírání, ale realita se dříve nebo později ukáže. Jak bude obyvatelstvo reagovat na oznámení obětí 300 až 500 tisíc mladých lidí, pravděpodobný výsledek války? a statisíců válečných invalidů traumatizovaných a traumatizujících pro své současníky. Jak přijmou tohle šílenství, když bude nutné vyjednat mír, zaznamenat nevyhnutelnou ztrátu východního území nejbohatších ve všech ohledech? Není to politický bankrot? Možná je čas na zúčtování a Francie ví, jaké mohou být čistky boválce. Ukrajina překoná své resentimenty, zatepkost, pozůstatek dřívější křivdy, ponížení a tak dále, to je poznámka redakce, a stane se polskou nebo maďarskou, integrovat se do zemí Evropské unie možná nebude na západě země vnímán jako špatný nápad, chránit se před Rusy a zbytky šílených nacionalistů. To jsou tři dobré důvody pro pravděpodobné zmizení současné Ukrajiny. Ano, myslím, že můžeme říci, že Ukrajina již neexistuje. Ti, co jsou u moci, by už měli přemýšlet, jak to všechno zorganizovat, aby nám to prezentovali jako triumf. Pokus médií tohle prodat po druhé se pro západní elity změní ve strategickou katastrofu. Následující text je z necenzurované pravdy a věřte, je také výživný. Kdo financuje iniciativu měst bez masa, mléka a aut? Jak již víte, tak asi tisíc měst celého světa se již přidalo k iniciativě, která počítá s maximálním omezením spotřeby masa a mléka v daném městě, ale také s ukončením vlastnictví soukromých aut. Uvádí se nula masa, nula mléka, a nula aut v osobním vlastnictví do roku 2030 a silným omezením další spotřeby, oblečení, lety a podobně. U nás se k této iniciativě přidala Praha a také Nové město na Moravě. Mimochodem, víte, proč právě Nové město na Moravě? Starostou je tam šéf socanu Šmarda, takže tímto nám socdem, jak se dnes přejmenovaná bývalá ČSSD nazývá, ukazuje, jakou politiku razí. Tvrdě pro globalistickou a proti lidem. Takže je jen dobře, že je tato partaj mimo parlament. Připomínám, že iniciativa vychází z plánu Agendy 2030 a Mezinárodního ekonomického fóra, podle které se má ve jménu klimatické agendy zcela ukončit konzumace živočišných produktů a provoz aut na fosilní paliva, ale i další spotřeba. Postupně se má přejít na sdílení, přičemž v bezhotovostní společnosti se bude velmi lehce kontrolovat spotřeba každého jedince a tedy i dodržování daných pravidel. Města, která podporují velký reset pod tlakem, nikdo nebude nic vlastnit, vše se bude sdílet a všichni globalisté budou šťastní. Jsou zpravidla vedena zelenými fanatiky, progresivistickými socany nebo všeobecně ultralevicí. Ti zpravidla podporují celou ničivou klimatickou agendu a je zřejmé, že se jen u této iniciativy nezastaví. Jenže víte, kdo tuto iniciativu inspirovanou švávovým světovým ekonomickým forem financuje? Jde samozřejmě o další globální zločince, kteří mají ve zvyku financovat cokoliv, čím rozvrátí společnost. Mezi hlavní sponzory a partnery organizace C40, Cities Climate Leadership Group, ke které se dnes hlásí již tisíc měst, patří Open Society Foundation George Soros, Clinton Foundation, a Světová banka. Michael Bloomberg, prezident skupiny, je sám přepravován soukromými tryskáči a limuzínami do svých mnoha sídel po celém světě. Za rok vykoná až 700 cest. Bloomberg má přístup k několika soukromým letadlům, ale chce nás lidi omezit na jeden krátký let každé tři roky. Pravděpodobně předstírá, že mu záleží na jeho uhlíkové stopě tím, že kupuje bezcené kousky papíru zvané uhlíkové kredity. Jeho portfolio nemovitostí se skládá z nejméně 11 domů a vlastní flotilu luxusních osobních vozidel aby vyhověl svému luxusnímu jmění vlastní sedan Mercedes-Benz Maybach, jeho Audi R8 je tím, které ukazuje atletické zosobnění. Vlastní také SUV, které je dnes povinné v domově každé celebrity, Cadillac Escalade, je naladěn v černé barvě. Poté, co se s jedním nespokojil, vlastní další plnohodnotné SUV od Chevroletu. Bloomberg a další zelení propagátoři říkají lidem, že jejich auta poháněná fosilními palivy ničí planetu a přesto mají obrovskou sbírku benzínových žroutů. Chtějí postavit mléko mimo zákon. Zahrnuje to i kojení. Docela jistě je to mléčný výrobek a ženy a děti vydechují ten zlý CO2, neznečišťující čistý plyn, který způsobuje, že rostliny prospívají. Tito miliardáři vytvářejí masivní znečištění a indoktrinují lidi, aby podlehli klimatické propagandě. To, co v jejich propagandě nikdy neuvidíte, jsou vědecká data, která ukazují přímou korelaci mezi mlékem a teplotou, automobily a teplotou, masem a teplotou, populací a teplotou, spotřebou a teplotou nebo CO2 a teplotou. Teplota kolísá bez ohledu na to, co dělají ostatní proměné. Také neuvidíte žádnou korelaci mezi žádnou z těchto proměněných a bouřkovou aktivitou nebo hladinou moře. Pokud neexistuje žádná korelace, nemůžete předpokládat příčinou souvislost. Je to všechno jen velký podvod. A ostudné je, že se najdou města, která se k tomuto podvodu aktivně přidávají. Já osobně si myslím, že poslední věta předchozího textu je chybná. Cituji. A ostudné je, že se najdou města, která se k tomuto podvodu aktivně přidávají. Myslím, že ta věta by měla být postavena jinak a to takto. A ostudné je, že se najdou zvolení představitelé města, kteří se k tomuto idiotskému podvodu aktivně přidávají. Máme za sebou 51 minut dnešního monitoru a pomalu se blížíme do finále. Před námi je poslední příspěvek, komentář Jindřicha Kulhavého. Kam vede manipulace s fakty? Z letošní připomínky událostí z 21. srpna 1968 se stalo protiruské tažení. Ještě nikdy se média situací kolem vstupu vojsk Varšavské smlouvy nezabývala tolik jako letos. Fakta byla zkreslena a především mládež musí mít pocit, že tehdy nás napadnuli rusové a začali u nás vnitrostátní válku. 21. srpen je pro Čechoslováky skutečně smutným dnem. Reakcí na spory ve vedení tehdejšího KSČ a na boj o moc byl zbabělý zvací dopis Zaslaný prohrávajícím křídlem. Dubček nebyl žádný lidumil, nicméně ho lze považovat za reformního komunistu, kterému docházelo, že šrouby strana už utahovala příliš. Neidealizujme si ho, vzešel z generace, která si pamatovala kolektivizaci, účastnila se přechodu Československa od kapitalismu k experimentu se socialismem a chtěla v něm pokračovat jen trochu jinak než si tehdy představovala část strany a jejich loutkovodičů z komunistické strany Sovětského svazu. Sověti byli ideologickými vůdci střední a východní Evropy, nicméně jejich úloha se malinko přeceňuje, protože hlavním aspektem našeho vývoje bylo klasické československé žitolezectví. I v oblasti vlivu Moskvy byly státy, které si dokázaly udržet určitý směr odlišný od úplné totality nastavené u nás. Takzvaná okupace Československa byla na základu zvacího dopisu vedena z více stran a realitou zůstává, že nejvíce příslušníků vojenských zborů bylo předky dnešních invazních zástupců z Ukrajiny. Samotných Rusů, jak ve vedení tehdejšího politběra, tak i v samotných jednotkách byla výrazná menšina. O vstupu jednotek Varšavské smlouvy rozhodoval jediný Rus, který navíc hlasoval proti. Zbytek byli Ukrajinci a zástupci azijských svazových republik. Záměrně zneužívaná záměna Sovětů za Rusy je ukázkou mediální a politické manipulace. Následný pobyt Sovětů u nás a vojenská přítomnost už může být z tohoto pohledu vnímána jinak. Rusové zde pobývající nahradili částečně Ukrajince poslané k nám v roce 1968, ale důvodů k tomu mohlo být více. Nechceme o tom spekulovat, i když určité představy by tu byly. O roku 1968 hovoří nejvíce ti, kteří v té době nežili. Slyšíme-li naučenou kritiku od dnešních třicátníků, je to stejné, jako bychom odborně popisovali život brontosaurů, které známe z vykopávek. Nicméně jisté je, že invazní jednotky byly vyslány proti národu, který se údajně vzepřel režimu a byl ochoten za změny umřít. Pravda o našem národu je jiná. Jsme schopni se sejít na náměstích, v euforii se semknout, ale k násilníkům a válečníkům máme daleko. Vojákům bylo řečeno něco jiného, než jaká je národní realita a mentalita. Důvodem k úmrtí řady Čechů tak byla spíše představa o drsné občanské válce, která byla vojákům vtloukána do hlavy, než reálná situace. Zahraniční vojáci byli posláni proti drsným revolucionářům a ti méně chápaví nevnímali, že jsme národem švejků. Nakonec jsme skutečně doplatili na zbabilost politiků, kteří letěli s ohnutými zády do Moskvy. Další vývoj už známe. 20 let normalizace poslalo Havla a jemu podobné do kotelen, kde se tito intelektuálové scházeli, v uvozovkách odvážně diskutovali u budoucnosti, popíjeli alkohol a Havel pobíral za dohledu STB peníze ze západu. Husák byl nucen se podvolit ideologům z Moskvy, zároveň však budoval zemi, která po roce 1989 nebyla zadlužená a i přes technologickou zaostalost byla relativně na špici mezi státy RVHP. Porovnáme-li 80. léta a současnost, řadě pamětníků dochází, jak moc jsme se za posledních 30 let ztratili. Ne, to neznamená, že bychom se měli doslova všichni hůře. Jen proklamovaná svoboda ve středu EU má daleko k té, kterou jsme chtěli, a mezinárodní postavení České republiky je mnohem horší, než bylo kdysi. Jestliže jsme se pohybovali aspoň v čele mezi státy RVHP a pro západ jsme byli sovětskou kolonií s jistým potenciálem, pak dnes jsme západem vycucnutá a zadlužená kolonie Berlína a Bruselu. A samozřejmě můžeme polemizovat o ztracených jistotách, které byly tehdy standardem a dnes díky neschopným vládám zdaleka nejsou. Tehdejší seniori by mohli těm dnešním vyprávět. Také k mladým rodinám se přistupovalo přeci jen zodpovědněji. Propaganda jede na plné obrátky. Lidé typu šafra, cempera či haška nás drtí totálními nesmysly a velká média staví vše tak, že Rusové jsou našimi odvěkými nepřáteli. Druhá světová válka je překrucována tak, aby z toho Rusové vyšli co nejhůř, a Šafriš bez ostichu vychvaluje nacistu banderu. Stejně jako máme zapomenout na zločiny Němců a nacistů za druhé světové války, je potlačován význam Ukrajinců při invazi v roce 1968. Zblbnout mládež je snadné. Ta už nic neví ani o roku 1989, natož o předcházející době. Kdo rok 1968 zažil, má uloženy určité vzpomínky. Ne, nejsou dobré. A euforie národa do vstupu vojsk Varšavské smlouvy skutečně připomínala tu v roce 1989. Cizí vojska ji vcelku rychle uklidnila. O 21 let později už k nám nikdo nedorazil, a západem vedený převrat se dokonal. Když to však vezmeme reálně, komunisté možná dopředu tušili blízkou degradaci západních hodnot a ne se snažili nás před nimi varovat. Současné protiruské tažení je jenom honem na čarodějnice a v demokracii je nepřípustné. Zkreslování reality se stalo běžným nástrojem a vylhané skutečnosti jsou nám předkládány bez náznaku zardění je smutné, že se nechá velká část společnosti tak zmanipulovat. A protože do konce dnešního monitoru nám zbývají ještě dvě minuty, tak si na závěr dovolím citovat švýcarského psychiatra a psychoterapeuta Karla Gustava Junga. Nikdy si nejsme jisti, že se nějaká nová idea nezmocní buď nás samých, anebo našeho souseda, Víme právě tak z nové historie jako ze staré, že takové ide bývají často tak zvláštní, ba tak podivné, že nad tím zůstává rozum stát. Fascinace, která je téměř vždy s takovou ideou spojena, vytváří fanatickou posedlost, která způsobuje, že všichni dizidenti, to jest lidé, kteří smýšlejí jinak, Zcela lhostejně, jak dobrý úmysl mají nebo jak jsou rozumní, jsou upalováni zaživa, stínání nebo masově zprovození ze světa modernějším kulometem. Nemůžeme se ani utěšovat myšlenkou, že něco takového patří dávné minulosti. Bohužel se zdá, že k přítomnosti nejen náleží, ale že je lze v obzvláštní míře očekávat ještě od budoucnosti. Homo homini lupus. Člověk člověku vlkem. To je smutný, ale věčně platný výrok. Člověk má opravdu dostatečný důvod pro to, aby se bál neosobních sil, které sídlí v nevědomí. Tkvíme v blažené nevědomosti o těchto silách, protože se nikdy, anebo alespoň skoro nikdy neprojevují v našem osobním jednání a za obvyklých okolností, když se však na druhé straně lidé zhlupnou a vytvoří dav, uvolní se dynamizmy kolektivního člověka, bestí démonů, kteří v každém jednotlivci dřímají, dokud se nestane součástí masy. Člověk uprostřed masy klesá nevědomně na nižší mravní i intelektuální úroveň, na úroveň, která je stále pod prahem nevědomí připravena prorazit, jakmile je podpořena a vylákána vytvořením masy. To je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.